Ahoj, já jsem Tom, jsme zase zpátky, jenom tak na začátek. Myslíte si, že nosím furt jedno a to samý? Ne, nenosím, prostě tady sedím teď celou dobu a natáčím ty videa tři za sebou. Takže, teď jsem si tady připravil mísu s vodou, nějaký ručník, aby tady nám to tady nestříkalo. A vyzkoušíme tu Appleovskou vočovskou voděodolnost. Doufám, že se to povede, nebo bych byl velice smutný. Takže jdeme na to. Tak, nejprve než ty hodinky vložíme tady do té vody, tak zapneme to u zamknutí. To znamená, že vyjedeme takhle, objeví se nám kapka, tím pádem ty hodinky jsou uzamklý. Zapneme, no, teď nám držte palce, aby se jim nic nestalo. Tak, vkládám, plaveme strašně. Bomby Michael Phelps Hadr. Tak. Hodinky plavaly. Tak a teď, když vlastně vyndáte nebo skončíte plavání, tak první, co musíte udělat, je otočit touhle korunkou. No, jsou zamklý. Tak to nevadí, tak je odemkneme. Jo, otočením, tak. Vypadá, že hodinky fungujou. Jo, všechno funguje, tak je to dobrý. Apple nás nesklamal, smutnej nebudu, je to dobrý. Tak, na závěr jsme rádi, že voda neponičila naše nové hodinky, nebo i moje hodinky. A myslím, že teď si dám tak týden, dva na tu pořádnou nějakou zkoušku, abych fakt viděl, co to umí, jak se s tím, co provádí, a pak bych natočil nějakou další recenzi, ale přímo na ty funkce a na to vlastně, jak to funguje, jak dlouho vydrží nabitý a tak dál, protože slyšel jsem různý názory, že někdo říká, že vydrží necelý den, někdo zase, že až 3 dny, jo, já si myslím, že to je v závislosti na tom, jak to používáte, takže to všechno se jakoby dozvíme v průběhu teď nějakého času, pak to všechno dáme dohromady. A jinak za mě teď momentálně vše. Jsem rád, že jste se na to mrkli a určitě sledujte můj kanál a mrkněte se na ty další budoucí videa, jo? Takže děkuju a mějte se hezky!